Moje kavárna se od jiných v Paříži liší asi jenom tím, že všechno je tu staré a zničené. Ostatně sama jsem už stará, takže se k tomu haraburdí hodím. Myslím, že v životě každého člověka přichází chvilka, kdy začíná mít rád veteš. Když je zábava, tak je zábava. A dobrá zábava je jedině tehdy, když se to trošku přežene. Je to hotové umění, si takhle povyrazím, když se to přežene jenom trošinku. Vzpomínám si, že jednou jsem to přehnala moc. Šli jsme s Johanou do kabaretu a tancovali jsme na stole. A byla skvělá zábava. Já už jsem byla pěkně sťatá. A ona taky. A všichni kolem stáli a tleskali. Jindřich měl radost, že se všem líbíme vždyť. Jedna z nás byla jeho žena a druhá jeho milenka. Tak měl radost a byl skutečně pyšný. Do toho podniku chodili malíři, umělci a všichni takový podivní lidé, kteří jenom co napíšou hezkou knihu a potom všechno, co vydělají, totálně propíjí. A my jsme tancovali na stole, jenomže to pak nedopadlo dobře, protože už jsem byla hodně opilá. Tak, o tom jsem nechtěla mluvit. No. Ale vždyť já měla báječný život. A když se tak procházím po Père Lachaise nebo kolem Seiny za slunečného dne, takového jako byl například včera, tak děkuji osudu za všechno. Možná, že kdybych nebyla židovka, kdybych nepřežila koncentrák právě v Polsku, tak by mě možná osud nespojil s Jindřichem. Možná bych ho nepoznala a můj život by se neuspořádal tak, ale úplně jinak. Pak se ptám sama sebe, jestli bych chtěla být zdravou ženou, porodit děti a milovat se, ale s úplně jiným mužem. Myslím, že bych ještě jednou dala přednost těm po 3 roky existujícím esesáckým botám i tomu ponižování. Zvolila bych si to. Zvolila bych si to. Někteří to nechápou a je to tak důležité. Nechápou, že kdyby se cokoliv přihodilo, vždy je nutno mít naději. Celý náš život je jedno velké divadlo. Nikdy netušíme, co zrovna probíhá a jestli se nám osud nevysmívá. Přitom ani netušíme, jak to všechno skončí.